Buď zdrav, milí cestovateli, lomeno cestovatelko. Dneska ti ukážu 10 aplikací, které musíš mít ve svém chytrém telefonu, bez kterých se na svých cestách prostě neobejdeš. A plus na závěr jedna rada k absolutně k nezaplacení. V popisku videa najdeš odkazy, které prostě budeš potřebovat. Tak se tam nezapomeň podívat. A pokud najdeš nebo víš o nějakých dalších aplikacích, které by se naší komunitě cestovatelský mohly hodit, tak je tam prosím tě do komentářů připiš. Za to ti předem děkuju. První aplikaci, na kterou si podíváme, je aplikace, která se jmenuje WeGo. Je to apka, ve které, když si zadáš destinaci, tak se ti tam zobrazí podmínky pro vstup do země a speciálně v období, kdy nás ještě COVID neopustil, je to obzvlášť důležitý, protože se tady třeba dovíme, že tam karanténa není, testy takový a makový se buď to vyžadujou nebo nevyžadujou a ty informace, pokud se mi podařilo teda ověřovat, jsou poměrně hodně aktuální. Je to šikovný. Druhá nesmírně užitečná aplikace se jmenuje Wanderlog. Je to apka, kterou jsem objevil teprve před několika týdny a hned jsem ji použil pro plánování svojí nejbližší cesty do Thajska, do Bangkoku. Je to fantastický v tom, že si tam můžeš dopředu naplánovat a najít teda místa, které chceš navštívit, rozplánovat si je na jednotlivé dny, po který budeš na místě a nejenom to, můžeš si tam, pokud chceš, sledovat i jednotlivou útratu, abys měl přehled o penězích, jak ti pěkně ubejvají. A je to opravdu moc šikovná záležitost, takže ten itinerář, které já už mám připravený a já tady si listuju a koukám, na co budu dělat 3.10. Už vím, kam půjdu 3.10. v Bangkoku na jídlo, že mě čeká večer asi, doufám, naprosto skvělý zážitek. Na jednom z nejvyšších mrakodrapů v Bangkoku, Mahanakhon, mají úžasnou vyhlídku, mají tam takový ten prosklený chodníček, kde koukáš pod nohy do hloubky, já nech 330 metrů, nebo kolik to je, a tak dále. No a večer jedu tady do toho baru, který momentálně tady ti nebudu říkat do kterýho, protože to bude překvapení v nějakém z videí, který tam doufám, když to všechno klapne, natočím. Takže tohle je k apce, která se jmenuje Wanderlog. Podívej se na ní, vřele doporučuju. Třetí bude aplikace, kterou nebudu konkrétně jmenovat, ale připomenu ji tak jako obecně, protože se jedná o nějaký, jakýkoliv konvertor měn. Je to fajn mít přehled v korunách, co stojí v té dané zemi. Takže prostě, když přijedeš někam na místo a obchodník ti řekne tady za ten peršan nebo oběd, chci tolik a tolik a tebe by tak jako zajímalo, jestli je to levný nebo drahý, konvertor měn v chytrém telefonu je k nezaplacení. Takže apka číslo 3, konvertor měn. Aplikace číslo 4, kterou pravděpodobně taky neznáš, se jmenuje Round to Rio. Je to výborná apka v tom, že si v ní můžeš najít dopravu z bodu A do bodu B, kde ti to nabídne všechny možné alternativy, takže ty uvidíš na mapce kudy, kam bys eventuálně jel, kde bys přestupoval z vlaku na autobus nebo, já nevím, z taxíku. A zároveň se tam dozvíš orientační cenu té cesty. Takže pokud si budeš plánovat někde, řekněme v Asii nebo kdekoliv jinde, nějakou cestu ze svého bydliště, hotelu, z svého dočasného bydliště někam, a tak se rovnou můžeš prostě podívat, jaký máš možnosti. A dokonce pomocí té aplikace si můžeš spoustu těch přeprav zarezervovat nebo koupit rovnou. Vřele doporču, Rome to Rio, odkaz v popiskách. Apka číslo 5, překladač. Google Translator, výborná věc v tom, že si můžeš stáhnout offline slovníky a překládat tedy bez přístupu k internetu někde na ulici. A další věc, naprosto skvělá, kterou nevím, jestli každý ví, je schopný překládat i nápisy, které si vyfotíš. Takže přímo v Google překladači nastartuješ foťák,
vyfotíš nebo ukážeš na nějaký nápis a vidíš tam překlad. Velice šikovný, když třeba jsi, řekněme, zase v Thajsku někde u stánku a teď mají tam něco napsané, u toho nějaký ceny, ty nevíš, thajsky neumíš, tak prostě foťáček, vyfotíš, přečteš, překlad, cenu znáš, víš, jestli to máš kupovat nebo ne. Výborná apka. Pro dorozumění s místníma domorodcema k nezaplacení. Takže translátor, v mém případě ten od Google, naprosto skvělý. A stáhneš si, jak jsem říkal, offline. Já tam mám offline tajštinu, já nevím, nějakou vietnamštinu, angličtinu, a tím moc nepotřebuju. Takže translátor, překladač. Tuhle apku asi znáš, TripAdvisor. Jak se používá, asi víš. Cestovatelé do ní zadávají svoje zkušenosti, svoje dojmy z různých koutů, které navštívili. A pro tebe bude právě důležitá v tom, že se tam podíváš na právě ty zkušenosti svých předchůdců a podle toho se můžeš orientovat. Budeš vědět, kde je co fajn, kde co je špatný, kde koho šiděj, kde koho nešiděj, kde jsou dochvilný a tak dále a tak dále. A můžeš tam dát i svoje vlastní recenze, za který ti další uživatelé budou nesmírně vděční. Takže TripAdvisor. Pro ty z vás, který pocestujete do Thajska, se bude hodit aplikace, která se jmenuje SuperRich. Je to vlastně apka směnárny v Thajsku, poměrně rozšířený, oblíbený, hlavně proto, že mají výborné kurzy. V této apce například, když přijedete do Bangkoku, tak si na hledka na mobilu vyhledáte, v který pobočce, jak mají otevřeno, jaký tam mají momentálně kurz a při svých výletech třeba zrovna po tom Bangkoku si tam zajdete vyměnit. Protože víte, že vybírat v Thajsku z bankomatu se prostě nevyplatí. Bez ohledu na jak to, jakou částku tam prostě vyberete, tak vás to stojí moc peněz navíc. Takže vozit si hotovost a měnit, já doporučuji SuperRich. A budete SuperRich. Jako osmou, tady mám jednu takovou českou aplikaci, kterou teď budu používat, už jsem ji vyzkoušel a teď se chystám ji použít víc. A je to aplikace České pošty, jmenuje se Pohlednice a vtip téhle aplikace spočívá v tom, že na svý dovolený si vyfotíte selfíčko, krajinu, cokoliv a v mobilu si z toho vyrobíte pohlednici, kterou pak na adresu, kterou si v mobilu zadáte, Česká pošta z České republiky, tudíž za nějaký rozumný peníze, pošle do schránky příjemci. Já se na ní chystám proto, protože mám čím dál tím víc pocit, že nám lidem chybí takovej ten neelektronický kontakt. A že když moji milí ve schránce najdou ode mě pohlednici s blahopřáním, s přáním, s nějakým textem a fotkama, který já jsem udělal a který jsem si tam mohl potom aranžovat, tak z toho budou mít větší radost, než když budou koukat na nějaké moje fotky nebo filmy na Instači nebo někde jinde. Takže doporučuji Pohlednice. Za devátý, důležitá informace, v Thajsku už není Uber. Takže pokud jste byli zvyklí používat tuhle službu u nás a chystali jste se, že ji využijete i třeba v Thajsku, tak hold to nepůjde. Ale je tady alternativa a jmenuje se Grab. Ne jako Grab, jako Grapple, jako jídlo, ale Grab jako Grab. A tuhle tu apku, odkaz zase najdete v popiskách, si nainstalujete do svého chytrého telefonu a v podstatě funguje jako Uber. A pomalu se blížíme do finále. Jako desátou jsem si poznamenal, já jsem si napsal Google Maps, ale v podstatě aplikací, které umožňují stáhnout si do mobilu offline mapu, je víc. Já jsem když používal nějakou, již jméno už jsem zapomněl, ale třeba Google Maps umožňuje si na mapě určitým výseči vyznačit oblast na mapě světa, kterou si potom stáhnete do mobilu. Mapy Google,
Tak a já jsem si tady stáhnul, nebo stahuju, hodně velký kus Thajska okolo Bangkoku. Takže teď se to stahuje zrovna, takže pak, až budu někde a nebude tam internet, tak budu mít jistotu, že mám nějakou mapku s sebou. A jedenáctka, neboli bonus. Spousta lidí řeší, jak mít internetové spojení třeba v tom Thajsku nebo někde v cizině a řeší to tak, že si na letišti koupí místní simku, kterou si pak dají do telefonu a mají nějaký data koupený. Většinou to bývá i docela levný. Je tady možnost, o které možná nevíte, a je to pro majitele telefonů, který podporují takzvanou eSIM, neboli elektronickou SIMku. Podívejte se, jak je na tom váš telefon, a pokud ano, tak opět v popisku najdete adresu, tahle bude do Thajska, kde si před odjezdem můžete přes internet koupit eSIM a nějakých data, které k té konkrétní variantě pasují. A hned po příjezdu si na ní můžete přepnout, stahovat a být online, tak, jak jste zvyklí tady od nás z domova. Tak to byla poslední informace na závěr. Přeju vám šťastnou cestu a uvidíme se možná, až se vrátím z toho Bangkoku, s dalšími poznatky a videí. Čus!